5, 4, 3, 2, 1. When you wake up, I'll be long gone. Made the great escape, took my heart and run. There's no returning, no, I'm burning bridges down, Phoenix to the golden flames. 'Cause boy, I'm all cried out over you, over you. Takový to, když stojíš v řadě, že jo? Máme tady dětský výlet. Turistický deník tady točíme. Wow! Vidíte, tady všude zeleno, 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 všude zeleno. Konec. Turistický deníček. Teď se to dělá. Jej! Jo, někam stoupáme, nevím kam. To je fajn. Nějaký listy tady. Oh! Hej, jako jak to mám? Jak to mám asi projít tady? Pro moje koleno, výborná túra. Cože ti spadlo? Nice. No, ty asi jdeš jak panička s kabelkou. No nejvíc. Proč to tady kolem stromu? No, protože stejně by si šla kolem. Já mám nějaké opatření. Když oni jdou zase do nějaké jeskyně. Já tam nejdu. Ty už radši. Jdou někam do jeskyně. Je, sorry. Fajn. Otočíme vodopád. Prý někde tady. Víš, co chceš něco říct k tomuto krásnému místu? Jdeme! Co sem? Budeš točit. Tady se tam vidět. Málem si spadla do vody. Spadnu málem na tebe. To je nice. Víš, co to čtyři? Víš, jak to spadá. Ale proč to máš takhle? Ať tam to řekne. Kdy? Kdy? Že to nebaví. Kousek nestačil. Ježiš, proč to asi stejně? Tak kdo říkáš, že bych mohl tady nenechal. Není tam leze. Co? Je to děura v zemi. A bylo by to ve zprávách, že byl 11 hodin zatkněný. A že se musel počurávat. Běžte, my jdem poslední. What you wanna do, baby? Pan Daneček chtěl video. Aha. Wow, teďka tady nebudu vidět, protože jsme mu poplesali. Je to Daniel Koutek. Tak to natočili znát, ty nebudeš mít. Daniel, ano. Počkej, já jsem nic ne. To je Míša. Jsem nic ne. Pak to zastříháme video. Jo? Já? To je taky Míša. To dám si přirození si nadával. Pane profesore, pozdravte do kamery. Ne, to není na vás. Ahoj Zdeňko. Počkej, nejsi tam vidět. Já natočím. Já chci fotku s Domčou. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. Boja! Pořád žijem. Den první, vole. My se natáčíme. My natáčíme vlog, přírodní vlog. Co je, jsme se koukli do galerie? Tak musíš natáčet a zpívat. Tohle musí někam jít. Tři trpaslíci jdou. Čím blížu k tobě, tím si já. Vím, že ve tvým náručí ztrácím tu
Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým náručí ztrácím hlutu záruční. Ne, já tě nebudu nosit. Ale už se nedáte si s náma fotku. Ne, natáčím. Aha. A je tam Honzíček. A Bára. A Míša. Jej. Ahoj. Cože? To je Rýznou do rozdíl. ucha, ukousnou Ale ti tu řekněte někdo náručnici. zprostý slovo, ať vidíme ten prost. Můžu taky přezadat. Já jsem nic neřekl, ale... Schodě ze stráně. Jo, neblbni. Adame, chceš to být taky? Ne. To jsem rád. Co jsi říkal, ex-přítel? Ano. Wow. Jsem prošlápil. Dáreček ze spoda. Co jako děláš? Natáčíš sebe, tak to seš dost jako egoista. To je jo. Pro vás. Nech to, já to mám teď. To je ego pro kamera. Narcis. Chodíš trošku a... Ego pro kamera. Je tam vidět nebo není? Je tam. Co je tady? Co jako dělá? Jo, Havo natáčí jako... Zpívej něco. Hej, víš, jak jsi zpíval? Máme doma upírat. Dominiku, Já vím, my víme. nenatáčím. To je jediná. Do pytle, prostě nebuď chytrý. Máme doma obludu. Já vím, my víme. Přihnala se k obědu. Já vím, my víme. Spí pod bílým papírem. Já vím, my víme. Uteklo i z upí. Ne, to je špatně. Teď má pus... Ne, nevím. Teď má pusu a bedu, no, jak pokřenal. Stalo se to ve středu. Vole. Jo. Upírem, to se zpěsalo před týdnem. Jo. Jo, stal se to před Týden. Hej. Máme doma upí. Ale jsou gajdy, haha. Upí poslední obluda. Na půdě se zavírá. Nikdo to nezná? Víš co, znáš to, připojí se. Spí pod Ale zná to, jenom nechce přiznat, že to umí naspat. předčasně. Čo? Řekneš pár slov. Řekl si ne. Jo, Adame, teď jsem ti mohla natočit. To není pár slov. No to jsem musela. No teda, Dané? šel to bych do tebe neřekl. Je natankováno. Hele, ale já jsi neřekla z prostýho. Řekla. Ne. Jo. Dane. Daneček. Když už. Nevíš, jak mě natočit, jsem moc malinká. Ne, já totiž nevím, jak tě mám. Teď před oči a... Ale jak jsi to zkoušel jako natáčet? Ty jsi zkoušel natáčet tak natáčíš a vůbec. Ještě moc možná takovou natočit. Teď tě natáčím. Pojďme, Ne, ty pojďme. vole, to spadne. Nespadne. Říká si ty vole, to se neříká. Hele, nevyužívej toho. Ale Domčo. Dominik. Hele, auto. Čau. Silnice, civilizace. To bude hardcore. Dole je silnice, takže nikoho nechci vidět, že se rozeběhne a bude zastavovat na silnici. V auto se zastavíme. Já si počkám jenom my Všichni dva. budou stavět první strom před silnice, pak I don't like it. I love it, love it, love it. ne, jdeme za sebou. Wow. A tady taky. Ale nevím, jestli to bude vidět. Hej. Je to vidět? Asi jo. Jo. A dobrý Paris. Auto! Auto! Jo. Tady je ta prudká zatáčka, kde to není vidět. To mě baví, já budu kamera. Točit videa na YouTube, že jo, ty to tak vždycky okomentuješ všechno. Jo, tak to bude jako Terry Blitz. Promiň, jako Terry Blitz. Pojďte, Jerby, budu vaše ruku. Co spraví? To je modelka. No nejvíc, jo. Vidíte ty křivky? Vaše si to nejsou vidět. Ne, to je to tady, to nečekal. To není vidět. Co jsi to říkala, Kačí? poznají
jí někdo tu kytku. Jo. Konvalinka. Pak to je. Asi. Dáme kytka vzadu. Ráněná. Ježíš, řekněte už někdo, kdo to, co to je, jak musíme jít. Jede? Něco? Ráněná, chráněná Lidia. Chráněná Lidia. Mě to hned napadlo. On si chce chráněnou Lidii. Chráněnou Marii. No tak to už je chráněná pod tvojí záchrannou rukou. Jo, jsem si asi se fakt stane. Tak jo. Teď jsme tam byli sexy, jo? Jo. Honzi teďka ty jak musíš. On se furt osvívá, ale... Adame, zase prší vážně. Jo, tak to musíš být strašně... Jo, já taky, tak dobrý. Jo. Ale Honzi, ty splýváš, když tě počítá. Celý se. Kačenko, chceš pronést něco zajímavého? Já pronesl to, že už ten díl je humorný a čím dál tím humornější. S námi lidi, kteří strádají IQ, spoustu letnictví, že já jsem něco odprávěla a doufám, že se to tam vysílat a doufám, že se to posledně několikrát, že se to najde. Ano! Toto byla hvězdná paní Pavlíčková, tady tam je to bude ruka. Jo. Tak fajn. Trošku to klouže. Jo. Teď máme Zdeněk sejmul Aničku. Hej, počkej, Zdeňku, počkej si chvíli, jo? Natáčej to. Pír snaživý nebo pír plazivý? Počkej. Zdeňku jdeš? Natáčej Zdeňka. Poběž. Pozor. Bacha kořen. Hej, ale tady se udělá dobrá fotka. Hej, tady to bude dobrá fotka, vy buďte dole, já jdu nahoru. Ne. My si dáme fotku. Řekni holy. Holy macaroni, Anna, how are you? I'm fine, thanks. Cool things that I want to know. I want you to know. To je ta písnička od Seleny Gomez. I want you to know that it's our time. You and me bleed the same life. Víš, jak se schovává? Oh my god. Her back. Oh my gosh. Nicki Minaj, to by. Teďka, but first. To tam není. But first, let me take a selfie. Vždycky v baláži. No selfie, jdeme. Co to bylo? Ještě jednou. Tak prej, ne? Tvojí nějaký bláto tady na zemi, vidíte to? Mám špinavý Air Maxíčky. Jsi tak chytrá, jo. Okay. Počkej, to bylo nějaký bláto tady. Tato čvachta. Šlápl jsem do hovna. Ne, to je blát. To je zajímavý, jak to dneska platíme, to bláto, tak je to takový. Dobrý, takže to bylo naše naskačení. Dobrý den! Hej, co to chce být? Dobře, mám nějaký díky, tyhle ty už Vysloží se, si povedám, a to kuše krá, kuše běhá po skoře, má panenka pláče, když jsem já zkoušil dlouhé léto, vysložil jsem si a ta husa byla to tlačka? Já nevím. A ta kačka byla to tlačka a to kuře. To je jedno. To je Teď to zprávce. panenka pláče, Jak to je ještě na chleba? Potkal máslo? Jak to je? Hej, jaký ten chleba s máslem? Jo, počkej, víme, si měl chleba s máslem. tak znova, ne, počkej.
Chleba s máslem, fit, Honza Krafta. Chleba a potkal chleba s máslem a chleba s máslem se dá. Chlebe může jít s tebou a chleba říká, ano, můžeš jít s námi chleba s máslem. Takže chleba s máslem a potkají chleba s máslem se salámem. A chleba s máslem se salámem říká, může jít s námi chleba s máslem. Ano, můžeš jít s námi chleba s máslem se salámem. Takže jdeš, chleba s máslem se salámem, chleba s máslem. A potkají rohlík. A rohlík se ptá, může jít s váma, chleba s máslem se salámem. A oni říkají, ano, může jít s náma. Ne? Tak to byla legendární písnička. Bacha! Bacha! Ty mě furt mlátíš, já ti to pouze oplácím. Bacha! Ahoj. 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 Co děláš? Tady počkej. Musíme úplně nějaký cizí lidi. Musíme udělat to, prostě, že musíme chodit úplně za cizíma lidma. A prostě jenom s ním zaklepat a udělat selfie s ním, čím to dělal jeden youtuber, prostě chodil po obchodě. A každý, kdo byl otočený zády, nebo každý, někdo, kdo byl otočený zády třeba, nějaký holky, tak se prostě takhle, jenom byl otočený a ty jo, se otočila selfie. Koukl mě dozad. A přišel kamarád za nějakou ženskou, selfie a ona. Já jsem viděla video, kde chlap chytal chlapy a chtěl vidět jejich reakci. Viděl jsi, znáš toho, že já mám žádný, jak on tam měl na to i nech eskalátory, on tam má třeba chlap, který mi nechce podat ruku, jste na dvě, jak mám mít, tak já Hej, co Já říkám, že bude pršet. No. Pojďme tady, Češi. To je teda docela trapný fotbalový hřiště. Ty prase, to Pojďme se na fotbalový hřiště. Tady bych se hrál ani zadarmo. Zastavte, mládeži! Zastavte! Stůj! Kájo! Stůj! Máš tu šenky ještě? Kde jsi sáš, vole, máš? Si to koukni, vole, když jsme všechny sežral, vole. Já jsem je všechny snědl, šel jsem a ty. Aječka, Míša, Bára, Růžička. Ty umíš jména. Myslím Bukra. Teď mě. Au, nekřič. Jak se to ozvalo? Zkus zařvat ještě jednou. Ozvěna! Jak se zařval? Kup si nový kalhoty, Janíčko. Michal, ona jak Vondrová. Taky nemá na kalhoty. Ale Vondrová, koukej. To byl Počkej, já si udělám novou profilovku, vydrž. Točím, no. Tam nemáš nic za pliotiky. Točím. Fotí to nebo nefotí? To toč. A teď by si dá takhle dvojku a my dáme ten celý šut. Jenom Danek 2 za Tak 2. krásná příroda. Jo, no. Jak se to prohybá, to teď. Ne, ono to taky je. Aby to se to neprohybalo dolů. To bude takový nádraží. Nevím, co chceš za 120. To je dobrý, za 120.